Dámy a pánové, chlapci a děvčata, moji milí fotbaloví samurajové, zapomněl jsem zavřít dveře, což znamená, že tady za chvíli vleze meda, takže ještě zavřu dveře, ale mezi tím přivítám samozřejmě kolegáčka, se kterým jsme se před 48 hodinama něco víc rozcházeli a liga nebyla rozhodnutá a kluci svorně tvrdili, že nás čeká ještě poslední kolo. Dramatický. No? A hovno, vole. Nazdar. Hotovo rovnou. Hotovo 20. Tak co na to říkáš? Je překvapení, že k tomu došlo už teď. Nicméně není překvapení vítězství Viktorky Plzně v Hradci nebo v Boleslavi. Ale ono, kdyby k tomu nedošlo teď, patrně k tomu dojde asi v tu neděli. Chtěl jsem říct za týden, ale to už teď v neděli. Už zase podceňuješ Baník, ty vole. Před pár hodinama se vám to nevyplatilo a teď ty prostě znovu skročíš do stejných kolejí a zase začneš tím, že by jako Baník nebyl proti Viktorce mužstvem, který je schopný ho obrat o bod. Takhle. Což by jako stačilo? Výkony Viktorky a výkony Baníku v téhle sezóně jsou tak diametrálně odlišný, že prostě favorizovat Viktorku. Asi i výkony Slávie i Baníku, ne? Jsou diametrálně odlišný. Taky, ale zase tam se dalo aspoň mluvit o tom, a ty si na to poukazoval a měl si svatou pravdu, že zápasy na Baníku pro Slávii nejsou jednoduchý. Což se ví obecně, ale myslím si, že se nečekalo. Na Slávistech teda takhle, ať se bavíme úplně konkrétně. Na Slávistech v tom zápase si myslím bylo znát, že věděli o průběhu zápasu Viktorky. Že prostě věděli, že to měli v hlavě, že je to tam jako 2-0. No a jak? Že jim to utíká prostě. Počkej, no ale tak jako asi nečekali. Nebo takhle, to si myslím, že a co jako? To pro mě není no, žádný argument, ne? No není, jako já ti rozumím, jak to myslíš, ale tady myslím, že se bavíme o kole, o tom čtvrtém kole té nadstavby, který máme za sebou, který mělo s tím pořadím asi na poslední chvíli ještě, nebo mohlo ještě s tím pořadím na poslední chvíli pohnout. No a říkám, myslím si, že měl Hradec větší šanci obrat Viktorku, než jí by měl Baník v tom posledním kole. No, už se to nedozvíme. V každém případě bavili jsme se o tom, jestli Slávie je vyschýzovaná už z toho, jestli už tam hrajou, tečou nervy. A bylo to evidentní, že prostě tekli. Jura Sor, Jiřík se nám omlouval, že dal gól první v lize za Slávii. Viděl jsi to, ne? Že jo. Hezký, jo. Ale hezký ten kluk. Byl decentní Jira při té oslavě. Což si myslím, že je v pořádku. ne, opravdu si myslím, že to je v pořádku. Že jo, prostě to bylo příjemný. A bylo to tak, myslím, že fajn. No ale tak čím začneme? Začneme mistrem. Já jsem napsal tweet, který myslím, že Vacíno přesdílel a který i ty si jako souhlasil, že prostě titul ležel na hřišti, Viktorka má zaslouženě titul a všechno ostatní jsou keci. Nemůžeš dlouhodobý soutěže mít nezaslouženě titul. To prostě podle mě nejde. To je oxymoron, nebo jak to nazvat. I to je zajímavý názor, o kterém by se samozřejmě dal diskutovat, protože jo, ale jasně, rozumím, co, jak ty říkáš, rozumím, co chci říct. tak pojďme pojmenovat ty úspěchy, protože kolikrát jsme tady řešili za tu sezonu ty vole, ti fréři, jak dlouho budou vyhrávat o ten gol. No jasně. Jo, a vydrželi to, kolik je kol? Teď máš 34 kol odehraných. 34 kol, jo. Vydrželi to 34 kol v podstatě to hrát na ty těsný vítězství. A líbil se mi pan trenér Koubek, který říkal, hele, Viktorka prostě není nudný jako tým a nehrajou jako nudný fotbal, my to hrajeme dost podobně. A je třeba říct, že v posledních dvou měsících hrála Plzeň jednak úspěšný a jednak často pohledný fotbal, podle mě. Určitě bychom našli v rámci nějakých možností. Ano, určitě bychom tam našli jako dost případů, kdy se na ten její výkon dalo koukat naprosto v pohodě. V některých zápasech zase byla a z logiky věci, vzhledem ke své síle, mnohem pragmatičtější, ale ono se jí to,
vlastně úplně vyčítat nedá. Tady spíš jde o to, jaký to bude mít třeba potom dopad na český fotbal, ale to ať si taky vyřeší Slavia se Spartou sami se sebou, že jo? Protože oni sami můžou jenom sobě nadávat, že neuhráli první místo, pokud mají prostě skutečně jako zájem o český fotbal. A jim to uteklo. Jo, Viktorka si to vybojovala, udělala všechno možné pro to, aby to prostě v její prospěch dopadlo. A jako je to prostě zasloužený. V každém případě. Nejde říct, že ne. Prostě. Přesně jak říkáš. Je to zasloužený pro Žána Davida Bogela. Fantastická trefa na tu první tyč nahoru pod to břevno, mimochodem. Když jsi v pohodě. Ty vole, viď. Je to skvělý. A to pro... Mimochodem, to je dobrý téma tohleto, protože na Žánu Davidovi Bogelovi a na Jindrovi Staňkovi, na brankáři Viktorky, bylo právě znát víceméně po celou dobu sezóny u Jindry Staňka od nějakého 6. kola, kdy začal vlastně chytat pravidelně, kdy se dostal na tu pozici jedničky, protože on na ní nezačínal sezónu, tak na ní bylo znát, že se vlastně i Michal Bílek jako trenér velmi chytře k ním chová s nějakým pochopením určitý jejich pozici v týmu a jak tyhle ty dvě pozice specificky jsou důležitý pro to mužstvo. Já jsem o tom mluvil včera s Romanem Pivarníkem, že, který trénoval v Plzni a obecně má trenérské zkušenosti a on ti potvrdí vlastně ze svých jako zážitků, že tohle to jsou dvě specifické pozice, kde potřebuješ mít prostě chlapa co nejvíc vyklidněnýho, v jednom případě rozchytanýho, v druhém případě rozstřílenýho a podle toho se k ním i v té sezóně chováš. A oni ti pak právě chytnou něco navíc nebo dají něco navíc. A myslím si, že to byl třeba i rozdíl mezi Plzní a Sláví v této sezóně, kdy ta Plzeň byla mnohem taková spolehlivější, měla mnohem řečenější osu toho mužstva, která se prostě v určitý době ustavila. Můžeme to asi zmínit, byl by to z brány Jindra Staněk, potom přes Lukáše Hejdu na stoperu. Lukáš Kalva hrál pravidelně. Potom, co se uzdravil, on měl na začátku sezóny zdravotní problémy. A nahoře Žán David Bogel. A když se ti to volepí kolem klukama na krajích, jako je, myslím si, že Plzni se strašně povedl Honza Sýkora, hostování z Lechu Poznaň. Skvělou sezonu hrál John Mosquera, nebo Johan Mosquera. Výborný čísla, výborná dance. Je to jako, on měl vlastně předtím takový angažmá, kdy se vlastně i třeba pochybovalo o jeho charakteru, jo, třeba na Bohemce, jo, nebo právě v tom Liberci. A zase je to umění, velký umění Michala Bílka, trenéra, který z toho hráče udělá absolutního jako pracanta ve prospěch týmu. Jo. Vem si, jak se vlastně Mosquera v těch zápasech choval. Ty jsi ho opravdu viděl velmi často v takovém tom zatahování dozadu. To nebyl jenom prostě křídelní hráč do ofenzivy, zdaleka ne. Jo. A byl to rozdílový hráč, je potřeba říct, že Mosquera byl velmi často rozdílový hráč. No, jakože na jeho pozici je kdo lepší v lize? No, je to jako velmi, po této sezóně je to velmi správná otázka a těžko by se hledal hráč, který by vlastně měl v křídelní pozici asi možná lepší sezónu. Těžko. Takže je to Bílek Horvát, to mě prostě zajímá, tahle ta dvojice. Co o nich tak jako se nese v zákulisí? Jako v zákulisí, já jsem třeba mluvil s Horstem Sieglem o Michalu Bílkovi, vlastně vraceli jsme se ve vzpomínkách na dobu, kdy spolu přebírali Spartu. Vlastně Horst Siegl tenkrát dohrával kariéru, ale ještě ji neplánoval končit a Michal Bílek dostal laso ze Sparty, trenérský. Šel tam z Plzně, myslím. A tehdy vlastně volal Horstu Sieglovi, chci tě jako asistenta. A na to konto vlastně Sigl ukončil okamžitě za jednu kariéru víceméně. A udělali ještě tenkrát se Zdeňkem Frtělou takový trio trenérů prostě na Spartě a udělali tenkrát double. A dá se říct, že stavili i tenkrát, a opravdu se bavíme o době, která už je pryč asi 15 let. Jo. Ten spartianský double právě pod Michalem Bílkem, Horstem Siglem a Zdeňkem Frtělou. A i tam šli přes obranu, i tam šli přes jako řekněme, velmi vyspělou organizaci hry a přesto, že to mužstvo díky tomuhle tomu téměř neprohrávalo a tak jako spolehlivě uhrávalo ty zápasy. Nabízí se myšlenka, kdyby byla Sparta, kdyby vzala Bílka? No jo. Je to celkem správná otázka. Protože vlastně
Všichni to kritizovali, že Bílek není trenér pro Spartu, že je to nemoderní trenér, že prostě to není přece to, co jakoby Sparta hledá. Viděno dnešníma očima, platí tahle teze pořád? Asi bych se na to díval obšírněji, protože Sparta samozřejmě hledá trenéra, který bude nejlíp ctít ty principy klubu a dneska mezi ně rozhodně patří, ale on už to platí delší dobu, že je to i ohlížení se na tu velmi nadějnou mládež ze Strahova. A je otázka, jestli by Michal Bílek byl tím trenérem, který by těmto hráčům dával dostatečně velkou příležitost. Na druhou stranu, jeho místo zastoupil Pavel Vrba, u něhož taky můžeme mít pochybnosti o tom, jak ve své funkci nakládal s tímhle relativně jako pokladem spartianským. Takže to je vlastně... Jenom, že to je... No, pojdi. No, takže vlastně se můžeme bavit o tom, že samozřejmě Sparta i třeba s ohledem na tohle, byť je to čistá hypotéza, mohla udělat tenkrát před tím rokem a kousek prostě chybu, že se nepřiklonila k Michalu Bílkovi. Jako když máme dneska tenhle stav, tuhle aktuální situaci, já vím, že to je jako, že to hodnotíme jako generálové po bitvě a že to lidé nemají moc rádi, nicméně tak to prostě je. A s ohledem na tuhle skutečnost a na tyhle okolnosti aktuální se to tak prostě říct dá. Před pár koly to vypadalo, že Sparta ještě může šáhnout na titul. Teď je to 12 bodů, jestli se nepletu, rozdíl. Když no. což je vlastně jakoby šílené. Mnozí Spartani říkají, to degradace a vlastně úplně jakoby šílenství. A je to, ty říkáš, no, jak by pracoval s těmi mladými, že mají poklad a zároveň ale chtějí vyhrávat tituly a to jim všichni říkají, nemůžeš postavit družstvo kolem 17, 18, 19 letých kluků a chtějí ať vyhrát jeho titul, že jo? Ale takže to se taky dost bije. No, ale to je, myslím si, dost zavádějící popisování skutečnosti, protože Sparta na vyloženě mladých hráčích nestaví mužstvo. Ona samozřejmě má Adama Hloška, ale Adama Hloška už dneska musíme brát trochu jinak. To je vyspělý hráč už v podstatě, který tlak prostě na hřišti zvládat bude umět už dneska a umí to. Takže ten už do téhle kategorie více či méně jako nepatří, byť mu je 19 let. Ale už je to prostě hráč se 100 a více ligovejma startama. Jo. Už opravdu jiná kategorie. A kdybychom tedy měli vzít v potaz nějakého jiného tohoto druhu, tak by to byl třeba Martin Vitík, který potom na jaře nastupoval pravidelnějc. Ale to je opravdu jako, to jsou naprosté jednotlivosti v celém tom mužstvu. Jo. Jinak si víceméně bavíme o hráčích středního věku a starších. Hmm. Takže, že by Sparta vyloženě přenechala mužstvo opravdu mladistvým, mladým hráčům, to se úplně říct nedá. Jo. Nedá. Je to relativně mladý kádr, ale není, neschází v něm zkušený hráči a hráči střední generace. To vůbec ne. Pojďme se ještě pobavit o osobě, která, nechci říct, že rozděluje český fotbal, ale trošku, jo? A to je Lojza Šádek. Jak my tady říkáme. určitě nám to odpustí. Prostě jsem kouzelník, byla jeho SMS-ka. Komu ji poslal? Ježišmarja, to jsem ani nezaregistroval. Je to ale prostě úplně přesně v jeho rikci. Jako. Z těch bujarých oslav. Pavel Horvát se ptal někdy, kolik je hodin, že jo? Kolem 12.01 a ten pan Šádek napsal, prostě jsem kouzelník. Ale je prostě kouzelník, protože znovu se vraťme do času, kdy jsme říkali, ty vole, Plzeň, jestli bude mít na výplaty. Z těch pohárů spousta zraněných hráčů. To vole, může být sešup jako kráva. Několik výměn trenérů, že jo, ve velmi rychlém sledu a celková rozladěnost a několikrát první stránka o tom, že se daří a nedaří a pak zase nedaří sehnat toho nového majitele a spoustu dalších věcí. A nakonec tenhle ten kouzelník, šestý titul za jak dlouho? Za 10 let? No, za 12? Za 11, myslím, za 11. Jo. A jejich příprava na bahně tady v Čechách, kdy všichni ostatní byli v teple a jo. A celkově prostě ta schopnost vymáčknout absolutní maximum. Je to obžaloba
zase znovu, vlastně je jeho osoba velká obžaloba spartianského vedení. Je, je. A to je právě to, co jsem tady naznačoval ty dva díly zpátky, jak jsme se tady bavili o nějaké rivalitě, která může proměnit do toho rozhodování o titulu, jak může třeba Sparta přistoupit k zápasu na Slávii v tom posledním kole nadstavby, tak pro mě to prostě téma není. Ta rivalita rozhodně ne větší, než právě ta obžaloba spartianského vedení ve vztahu k plzeňskému titulu, která prostě můžeme s nadsázkou říct, neví, co bude za měsíc. Jo? Protože se dluhy prostě kumulujou docela rychlým tempem a je tudíž skoro až k neuvěření, že to mužstvo to na sobě nenechává vůbec znát. A já se znovu vrátím na začátek téhle sezóny, kdy si myslím, že velkou roli mohl sehrát právě Adolf Šádek v tom, že přived prostě třeba toho Honzu Sýkoru a toho Moskeru. Protože to byly prostě přestupy, které pro Plzeň udělali, jako ty způsobili v Plzni Vánoce v podstatě, tyhle ty dva hráči. Jako dobře dotvořili to mužstvo. A samozřejmě do toho patří i ten Michal Bílek jako trenér, který to všechno sladil. A to všechno jde samozřejmě za Adolfem Šádkem, protože to jsou jeho rozhodnutí. A do velké míry prostě za tímhle stojí, nebo do úplné míry za tímhle stojí prostě on. Zase z toho prostě cítíš, že to ve finále vyhrála ta dobře nalazená parta. Jo, že ten týmový sport je taky o tom, ty vole, jaká je nálada v té šatně, jestli ty kluci spolu chodí na to pivo, jestli vlastně máš dobrý vztah s tím Limberským, který tam prostě je vlastně, ať chceš nebo ne, tak on je důležitý pro ten titul ve finále taky. Protože on se tam kolem nich furt motá, vole, tady si z toho furt dělá prdel, tohle. Vlastně odlehčuje svoji osobností ten tlak, ať si to vezmeš nebo ne, to vždycky říkal Mourinho, že jo, já tady odlehčuju těm klukům. To, jak se chovám, znamená, že se hodně soustředí na mě a nesoustředí se mi tady na ty moje frajery. A to, co Limba vlastně jakoby dělá, tak jako pojďme si říct, že on vlastně hodně těm klukům sebral jako tlaku svojí osobnosti. Ulevuje jim. Přesně tak, jo. A Horvát, že jo, a všichni jakoby ostatní, takže jako ta třetí parta vzadu se opravdu smála taky dost kvůli tomu, že to evidentně je jako super parta. Jednoznačně a hlavně, když víš, že Plzeň dokáže udělat rozhodnutí, na jejich základě udělá titul v sezóně, tak přece z logiky věci ti musí být jasný, že parta tohohle toho by měla být přece schopná taky. Bavím se o Slávii, ta pochopitelně jednoznačně by ta v tom boji přímo byla. Ale absolutně to je jako, nejde to prostě vyloučit. Naopak. Prostě tam mohla být i ta Sparta a měla být za mě. Jako pokud se ukázalo v téhle sezóně, že Slavia je porazitelná v dlouhodobé soutěži, tak je prostě obžalobou Sparty, že to nebyla právě ona, která ten titul získala, ale že to byla nejchudší z nich Viktorka Plzeň. OK, jak moc je to, takže tleskáme do Viktorky a vlastně... Vlastně musím říct, že jsem byl sám na sebe zvědavý, jaký z toho budu mít čeho pocity, když se to opravdu stane. A nějak se to ve mně hrozně zlomilo a strašně to přeju. Já. Jsem sám ze sebe vlastně ze svých upřímných pocitů, který nemusel bych je říkat nikomu a tak dál. Ale vlastně mě nasralo a furt mě teďkom jakoby se reak, no jo, vole, ale oni jako v pohárech neudělají tohle a tamto a kde si co si, jakože do prdele a to je právě to. I kdyby. Ano, přesně tak. A to je právě to, co já jsem si vyřešil v sobě, jako před tu otázku jsem si taky pokládal, jestli vlastně českému fotbalu tohleto skutečně nemůže ublížit třeba, jo, v těch příštích měsících. To je celkem legitimní otázka, ale tou odpovědí na to je, co jsem říkal na začátku, tohle to je skutečně problém Slávie a Sparty. Pokud třeba, protože jsou to zejména jejich fanoušci, kteří na toto poukazují, tak v tom případě, ale jsou to tyto dva kluby, které měli tu pozici toho týmu, který bude bojovat o ligu mistrů zastoupit. Prostě. A můžou tudíž nadávat opravdu pouze sami sobě. Jako, přece nebude Viktorka couvat jenom proto, aby jako byla naplněna nějaká hypotéza prostě, s evropským přesahem. Tak Slávie to vyřešila tím, že pozvala za 400 milionů na jeden zápas Mejdra s Vlkanovou. Tak se to dá parafrát. A Mejdr prostě těch 200 míčů za lístek citově neunesl. Což je ale taky teda zvláštní. Jo, nevím, jestli náhodou si třeba Miroslav Koubek tohle ten výrok nevyčítá, protože to není dobrá vizitka toho hráče, víš? Jako ty vole, momenty, je to, se... celkově je to hrozný. No. Celkově jsem chtěl říct, že jak je pan Koubek, on má takový ten vibe, že to je člověk, který ho by si objel.
Jo, víš, souhlas. ale jako, že bys ho objal a jako stisknul, jo, že ten, on má tenhle ten vibe, tak na mě prostě jako i působí, jako fakt prostě někdo, koho chceš poslouchat a jo, komu jo. Vlastně věříš a tak dál. A mám pocit, že to byl Slon v porcelánu, respektive nebo variace na Slona v porcelánu od pana Koupka, který říká, ne, vole, to nás nepoškodilo, my bychom jako nehráli jinak. Tak šli sem, pane Koubek, nebyli blázen, vole. Neříkali, víš, oni káni. Neříkali, pane Koubek, neříkali nám, že by to nebylo jinak, vole. To jsou, víš, že nemůžeš říkat, ještě nepodepíšu, protože čekám, až jak mi nahradějí tyhle ty dva a zároveň druhý věště říct, ne, ne, vole, to my bychom nehráli jinak, to je jako úplně v pohodě, vole. No jasně. A potom samozřejmě řekne, jo, on byl zraněný. On byl zraněný na duši. Na a duši. Víte co? Já zůstanu u toho, u té klubové noty. Jo? Ano, ano. Což čím zároveň říká, že to tak vůbec není. Takže takže tohle jako zabil Míra Koubek. A tohle to finále se vlastně chci říct povedlo. Ne, že se nepovedlo. Protože mu to je ryze nepříjemné. I to vyhlášení toho klubu a vlastně neví, co s tím má dělat, tak to tahle jako ten slon v porcelánu příslovečnej prostě rozjebal na stražku. No, počkej, ale jako myslíš, že mu to musí být nepříjemný, to vyjádření toho klubu? Je mu to celý nepříjemný, prostě jako ta kauza, to, že nemůže říct kauza, přesně, jo. Jak to je. Ta kauza, jo, ale nevím, jestli postoj klubu. Já bych řekl, že kauza určitě, ale nevím, jestli ten... Postoj klubu si myslím, že je v pohodě. No právě, Ale jako, že jsou zranění, tak asi ne, vole, když řekne, že je zraněný na duši. Jo? No takhle, jako takhle, oni drželi tu linku toho zranění, toho fyzického zranění, no, drželi u Adama Volkanovi, zatímco u Honzy Mejdra to pak stočili na... Ale to myslím, a přesně jak ty říkáš, dělá to z toho Honzy Mejdra debila, že jo? No, trošku jo, ale to už vlastně den předtím zmiňoval právě Richard Jukl, představený Hradce Králové, nejvyšší představený, který už tuhletu linku kolem Honzy Mejdra právě rozjížděl pro nějaký ten web salonky Hradec Králové, aha, kde právě říkal, že má kluk zamotanou hlavu prostě, no. Z těch nabídek a z té celé situace kolem a tak dále. Můžeš mít zamotanou hlavu, ale za první nechceš, aby to o tobě někdo říkal. Ano, přesně tak. Doufám, že to tak není, protože v kurva Honzíku v kuchyni je horko a to pak fakt můžeš hrát jenom za Hradec, vole. Jestli no. Se teď vystřelený stranek, co to tvoje jméno, vole, se řekne čtyřikrát zase o novinách. To jako bohužel, vole, to rychle najdi psychologa a začni k němu docházet, sportovního. Jo? Což je úplně v pořádku. A to je úplně v pořádku. Jako, protože myslím, můžeš být jako Toník z Vesnice, který je pav z toho, že přijede do Prahy a je tady hodně aut, vole. Jo? To je úplně to OK. To chci říct, že to je síla, asi síla zvyku, nebo v tuhle tu chvíli spíš nezvyku na tu situaci, protože, nevím, Honzu jsme tady měli, že jo, a já jsem nějak jako v kontaktu s ním jak průběžně, nebo řekněme, nedávno jsme se potkali vlastně po fotbale, že jo, když hrála Boleslav s Hradcem, ještě před nastavbou, a on je opravdu chytrý kluk, jo, a myslím si, že tohle to je jenom o tom si na to zvyknout, na ten režim toho, řekněme, sledovaného člověka, nebo sledovanějšího než teď. No kde skončí, když jsme u toho Mejdr s Vlkanovou? Protože asi to bude do jistý míry tlačenice, nebo ne? Může být. Jednání mezi Sláví a Hradcem Králové, pokud z nich Slávia neustoupí, tak asi budou probíhat a bude záležet prostě na té domluvené cifře, protože v tuhle tu chvíli se to může pohybovat v celém tom balíku, oba dva hráči dohromady třeba kolem 25 milionů korun. A jenom? No, jako jenom, ono to málo úplně není, že jo. Pořád kupuješ hráče, kterým je v tuhle chvíli kolem 27 let, v případě Honzy Mejdra je to navíc hráč, který hraje první ligu, úplně první sezónu. Jo, jo. On má skutečně minimální prvoligové zkušenosti a když jsou ti hráči v tomto věku, tak už taky vlastně ty víš, když je kupuješ, že už je možná nikdy neobrátíš, že už do nich jenom ty prachy nasypeš a už se ti z nich nic nevrátí. Okay. No, to je pro koho potřeba. Nejvíc to jsou hráči z těch tří klubů? Sparta, Plzeň, Slavia. V tuhle chvíli bych řekl, rozdělil bych to půl na půl. Takhle, oba dva by byly pro Plzeň hned, myslím si. A i z hlediska takového toho lehčího postupu, to znamená do ne až takového tlaku, by se hodili do Plzně a myslím si, že tam by z nich byli nadšený, ale nedovedu si v tuhle chvíli představit, že by Plzeň vytáhla 20 milionů prostě za hráče. Jo. Nebo třeba i víc. To je jeden bod. Druhý bod, potom, kdybychom se bavili o Slavii a o Spartě, tak
Sparta určitě v tuhle chvíli potřebuje krajní hráče se schopností dobře bránit, čili Honza Mejdr by se do jejího kádru teoreticky mohl docela dobře hodit. Byť si myslím, že by se ale trochu poznalo, nebo rychle by se poznal, že vlastně technické dispozice toho hráče, toho Honzy, třeba nebudou na tu úroveň Sparty, kam by jednou Sparta chtěla určitě patřit, stačit. Jo. Tak to je jedna taková jako pochybnost. A v případě Adama Lukanovi, tam by se Slávie nabízela z toho důvodu, že vlastně po odchodu Nika Stanča to mužstvo postrádalo hráče víc kreativnějšího, který by víc otvíral ty obrany. Takže proč ne tímto směrem? Ale znovu říkám, je to prostě 27. hráč a je potřeba nad tím přemýšlet i trochu ekonomicky a hospodárně. Jo. Takže okay. Mám tam tuhle tu pochybnost. OK. Tak to posuneme zase a posuneme to ke Slávii. Jinak samozřejmě i Slávie bude hledat jako pravděpodobně pravýho beka, protože Alex Bach má nějaký příslib, že po sezóně odejde, že v létě opustí mužstvo. Takže se nabízí samozřejmě, že se nabízí, no, může to být i takhle. Takže se nabízí samozřejmě Honza Mejdr jako náhrada, ale tam už, co máme informace, tak je docela dost rozjednaná a skoro dotažená věc o transfer kolem Davida Douděry z Mladé Boleslavy. Poslední věc v rámci dotazu na ty dva. Koupí je někdo jako balík, nebo tuhle návaznost někdo rozštípne, no, že si vezme jednoho? Já myslím, nebo je to tak důležitý, ta jako nějaká soustažnost těch dvou, jako ne, že spolu tak ne. Umějí? Ne, není. Ne. Okay. Není. Jako určitě lze připustit možnost, že oba dva půjdou prostě dvěma směry. Jo, OK. Pojďme na Slávii. Slávie druhá. Ten brekot těch slávistů je tak vlastně nepříjemný a příjemný zároveň. Je to jedna z věcí, která tě ujišťuje v tom, že to je správně. Na Twitteru, vole, mě napsal nějaký Tonda na Twitteru. A teď ho zlehču, nebudu říkat přesně jeho jméno. Že ten můj tweet je vlastně jako arrogantní směrem ke Slávi. No, říkám, tak ty jako chápu, že máš na sobě šálu, vole, a spíš jako v povlečení jako se šívaným. Ale ty, vole, jako pojďme trošku už do normálu. A tady otevřeme téma druhého týmu, většině druzí, jak se vždycky zpíval. Slavia v závěru udělala vše, aby si karmou šla pro druhé místo. Kromě toho, že Trpišovský v lize zvoral vše, co šlo, Slavii se povedla jen konferenční liga. Jinak jedna bota za druhou. Ondřej Novosad. A no, myslím si, že má teda velký hodnocení. Myslím si, že má do velký míry pravdu. No. Jako cítím to podobně. Dneska jsem na to konto psal nějaký komentář. Takhle, asi bych nepoužil slovo zvoral, jo, ale co mě vlastně první napadne, když si porovnám, proč to Plzni vyšlo a proč to Slávii nevyšlo, přičemž bychom asi pořád řekli, a teď to nechám na lidech samozřejmě, jak oni to posoudí, jak to cítějí, já bych asi řekl, že Slávia je pořád silnější tým, že bych od ní spíš očekával prostě mistrovský titul, jo, že toto je vlastně takový překvapivý vyústění, byť znova dodávám, že Plzeň si samozřejmě tohle z toho jednoznačně zaslouží a šla si proto. To už jsme prošli, to zavřeme. Jo. U Slávky ten problém vidím zejména v tom, že tak enormně realizační tým, včera si říkám, že rotoval tou sestavou, až prostě úplně zpřetrhal všechny vazby a souhry a nějaký takový přirozený porozumění mezi hráčema na hřišti. Jo, to je to první, co mě prostě trkne do očí, když vidím třeba tu prohru s Hradcem Králové 3-4 v prvním kole nadstavby. To prostě tým, který šlape, nedopustí. Protože to byl zlomový bod, podle mýho názoru. Tý sezóny. A dostaneš 4 góly od samozřejmě z divočelího rozjetýho nováčka. Všichni jsme viděli, že je prostě opravdu Hradec jako nebezpečný soupeř. Ale je to nováček, pro boha. A Slavia je trojnásobný mistr z posledních 3 sezon. A pokud jeden prostě hráč stojí to, co stojí celý jejich kádr, vole. To by se tak dalo asi říct. Je to tak? A hele, já dám jenom takovou paralelu. Samozřejmě zase, možná to nebudou na Slavii rádi slyšet, ale je to porovnatelný. Když si vezmu, jaký sezóny má Manchester City a Liverpool, tak to je úplně na palici. To je úplně na palici. Jako z toho musí být ty hráči, trenéři vyždímaný prostě v březnu, v dubnu si říkají, ty vole, jak my to prostě přežijeme. Jo. Už aby byl konec května. Jo. Protože oni prostě se tam třískají o titul v Premier League. Jo. Tam jde o to, kdo prostě škobrtne, tak je mrtvej. Což se teďka pravděpodobně asi stalo Liverpoolu s Tottenhamem.
jedou prostě dva domácí poháry. Čili Liverpool s Tottenhamem? No, v zápase Liverpool-Tottenham byla remíza a pravděpodobně v tu chvíli došlo ke kruciální ztrátě, na základě který Manchester City... Včera hrál Arsenal s Tottenhamem, ne? Tottenham vyhrál 3-0. Ano, ano, ale já se bavím ještě o kolu zpátky. Jo, takhle. Kdy jo, vlastně okay. Liverpool remizoval jo. s Tottenhamem. Jo, jo. A jsou tam 3 body rozdílu a City jsou tam 3 body v vzájemných zápasech. Ne, ne, tam rozhoduje, v Anglii rozhoduje skóre. Rozdíl ve skóre. Jo, a oni mají 89 gólů, ne? I to, maj, jako, i to má lepší Manchester City. I to má lepší Manchester City. Okay. A teďka ještě po té výhře ve Wolves. Jo. Jako, je to 2 kola před koncem. Pro Liverpool už asi těžko řešitelná situace. No tak nemají to ve svých rukách. Ano, přesně tak. Mají tam dva domácí poháry. A oba dva týmy shodně šly do semifinále Ligy mistrů. Přičemž Liverpool v něm byl úspěšný, Manchester City neúspěšný. To znamená, že oba dva týmy měly strašně, strašně dlouhý sezóny a náročný, natřískaný vlastně tím takovým tím třídenním režimem. Jo? Zápas, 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 pomalu co 3-4 dny. Pravidelně, jo? Ve velké části té sezóny. A když se podíváš, jak oni rotují kádr, mě to zajímalo, protože jsem se na to dneska podíval. To jsou opravdu, řekněme, 17, 18, 19 člený kádry, který se prostě, jo, to je prostě furt nějaká ustálená skupina hráčů, kteří se točí zejména na základě nějaký fyzické připravenosti na to utkání. To znamená, já nevím, fyzioterapeuti, zdravotnický úsek nebo lékařský úsek řekne, tenhle hráč po nějakých 3 zápasech má prostě dost, je tam zvýšený riziko zranění, v příštím zápase by neměl nastoupit, tak Guardiola nebo Klopp řeknou, OK, teď přichází hodná doba, aby on si sednul na lavičku, pustíme dalšího, dochází k té rotaci. K té rotaci dojde na 2, na 3 místech, na 4 a tak dál. A vlastně tohle ty děláš, ale furt to jsou hráči, jakoby co nejblíž tomu jádru týmu. Uh-huh. A když to porovnáš se Sláví, tak ta začínala sezonu se 26 hráči do pole. 26 hráčů do pole. Nepočítám naskakující, paběrkující juniory. A kolik jich prorotovala celkově? No, všechny. Zima, ta pauza, co tady je v Česku, ta zimní pauza, tak tam vlastně ubyl oproti tý podzimní části, tak pro jarní část ten kádr ubyl o jednoho hráče. Jo? Tam vlastně do pole, nepočítám Golmany, do pole, ale k tomu se taky dostaneme, do pole měla 25 hráčů a zase nepočítám ty mladisí. Ano, jsou tam nějaký zranění, tudíž určitě připouštíme, že tam jsou i vynucený rotace, to je jasný, ale to je všude. Jo? Ale stejně, a tadyhle, moc, stejně je toho moc a teď řeknu, a to číslo, už jsme to tady taky, no jasně, už jsme to tady zmiňovali. 12 různých stoperských dvojic v ligové sezóně. Různých, ne 12 hráčů, ale 12 dvojic. Různých stoperských dvojic. To bude na rekord asi. No, jenom řeknu tomuhle to je... taky zase sledování. Je to nad rámec samozřejmě úplného normálu, protože obvyklý je v sezóně u průměrného manšaftu, že se dostane někam na nějakých 6 až 7 stoperských dvojic v sezóně. Přibližně to je takový jako střední číslo. Taková norma, řekněme, jo. Přičemž ta 7, 8 už je vysoká prostě, jo. A Slavík měl 12 z těch různých složení tý stoperský dvojice. K tomu měla 2 brankáře, o kterých sice jako bylo řečeno, Jindřich Nedrovičovským, že jednička je Aleš Mandous, ale nikoli výlučná, jak se ukázalo. Zase ty golmani se točili, já jsem použil takový přirovnání, jako když prostě mají rodiče 2 děti, a prostě chtějí, aby ty děti si nezáviděly. Já ti do toho jenom skočím. Tady říkají, není to relevantní. Slavia má nejmenší počet obdržených branek. Tady není problém ve stoperech. Ale to není pravda nejmenší počet obdržených branek. No, asi o gol za Plzní to je jedno. Jakože... Ne, ale, to je taky, ale to je taky signifikantní. Slavia po 4 letech ustoupila z pozice nejlépe bránícího mužstva v Česku a zároveň s tím vlastně i předává symbolicky ten titul té Viktorce. Která má a je to ten rozdíl jako v těch stoperech, že to je gól nebo 2? Tak podívej se. Ono, nebo je to v tom, že ti stopeři nejsou schopni jako potom podpořit útok spíš, než no, jako špatně brání? Ne, spíš tý defenzivní složce, protože ono v některých zápasech se ti to skryje, ale v některých ne a v nich můžeš prohrát tu sezonu. A zase se vrátím třeba k tomu hráči, kde dostaneš 4 branky. To je dobrá. A teďka, to, že se ti sejde bohužel blbě to, že se ti zraní hráči, což v případě Davida Hovorky bylo ještě z minulý sezóny, v případě Ondry Kudely v této sezóně po dlouhou dobu vlastně, této sezóny, odešel ti David Zima, v zimě si pouštěl Laca Takáče, že jo?
tak dobrý, má na to vliv i nějaká objektivní příčina. To ale připouštím, to je v pořádku. Ale ty se musíš co nejvíc snažit to prostě nějakým způsobem vyladit do co nejpravidelnějšího složení, protože skutečně nejvíc u těch stoperů, i třeba ve spolupráci s gólmanem a ve hře Slávy tím spíš, je nějaký návyk a nějaký porozumění mezi těma hráči, a ta souhra strašně, strašně, strašně důležitá. Opravdu hrozně moc. Plzeň dostala 21 a Slávě 25. No. OK, to jsou všechno vlastně, ale obžaloby toho trenerského štábu, který vlastně jako po... Protože hodně jsme se taky bavili, nebo ne, možná tolik, ale že Plzeň prostě není City, že jo? A Slávia nejsou City, a City si teď koupili Halanda, že jo? Taky hrotovýho útočníka prvního, na no který jo, ne. Pep nevěří. A Plzeň pustila Kuchtu. Plzeň, kurva. Slávia pustila Kuchtu. Vysrala se na Krmelce. A vlastně gólí dával Linger, což těžko říct, jestli ještě někdy dá tolik gólu, nebo jestli to je ten ale není to hroťák, že jo? A vlastně neměla nikoho, kdo by toho Kuchtu jako zastoupil, ne? Nebo... No, je to složitý téma, protože tady platí, že Slavia měla suverénně nejlepší útok v lize. 79 gólů. Ano. A s tím to určitě i dojede, respektive myslím na té pozici toho nejlépe střílejícího týmu v lize, protože to jí nemá nikdo šanci už překonat. 9 gólů před Spartou. Ano. A což by vlastně tuhle tu hypotézu nějak trochu vyvracelo. Jo? Jako pojďme se bavit o útočníkách. No proč, když vlastně dávají tolik gólů? Ale zase je potřeba se na to dívat asi v nějakých jednotlivostech, protože zatímco v globále to číslo skutečně největší je a je, dá se říct, razantně největší, tak zmenšuje se v případě, že bychom se orientovali pouze na zápasy velký trojky, to znamená Slavia versus Plzeň a Slavia versus Sparta, tak tam bychom napočítali, myslím si v těch, já to měl ještě vlastně tu statistiku před tím zápasem z Plzní v tom druhém kole nadstavby, a teď by to bylo aktuálně asi 6 zápasů a 7 střelených gólů. Myslím si, že nějak tak to je, což už v tu chvíli už ten gólovej průměr jako razantně klesá. Jo, a v těch zápasech se téměř neprosazovali útočníci za Slávy. A pak to můžeš tam už ještě Karvinou z druhé strany. Jasně. A tam už to téma najednou tu relevanci jakoby dostává. Jo. Kdy vlastně opravdu nemáš, řekněme, jasně zvoleného nějak vymezeného útočníka, na kterého by se spolíhal a kterému by si dával nějaký to privilegium toho střelce, to, že to je tvůj důležitý hráč. Zase si to vem, jako jsme se bavili u stoperů, u brankářů o tom, tak i vlastně na pozici toho útočníka se ty hráči opravdu divoce točili. Jo. Objevoval se tam samozřejmě Honza Kuchta nejvíc na podzim, pak odešel. Byla to ztráta, to každý asi jako vnímá, to je jasný, že to byl prostě důležitý hráč pro Slávy. A od jeho odchodu vlastně využíváš Stanislava Tecla, pak využíváš Jirusora, do toho Daniel Fila. Je to prostě takový, jakože nikdo nemá vlastně pevný místo v sestavě, nikdo nemá takovou jako tu oporu té dlouhodobosti. Ještě jeden tweet k tomu, příspěvek. Slavia má jednoznačně nejlepší útočníka Musu, ale toho se Trpišovský chtěl zbavit, aby nemusel furt okecát, proč dává přednost Teclovi. Je to ostrý náboj tohle? Ale zase to patří do té diskuze. Jako je správně, že to je vytažený. Petar Musa je má za sebou, no brzo bude mít za sebou, velmi povedený angažmá v Boaviště, za kterou dal nějakých, teďka nechám se opravit, ale myslím si, že 13 soutěžních gólů zhruba, což je na to, že je první rok v Portugalsku dost slušný číslo a na základě toho ho i chce zlanařit v létě Benfica mimochodem. No. Což je mimochodem poslední čtvrtfinalista Ligy mistrů. To je docela hezká vizitka, jako, nebo taková jako opravdu pochvala, bych řekl. Úplně rizí pochvala. A jako já ty důvody, proč Petar Musa se neprosadil ve Slávii, znám, tak on měl, řekněme, ne slabší tréninkovou morálku, to by vůči němu nebylo fér, ale měl třeba horší tréninkový čísla. Jo? To znamená takový to, ta dřina, kterou ty hráči během těch tréninků podstupujou, tak ta vlastně jakoby na těch jeho číslech, na těch jeho datech nebyla tak znát. A tudíž i na základě toho se často rozhodoval ten realiční tým, že to vlastně není ten útočník do toho jejich herního systému. To, co je třeba schopen ti z hlediska běhání a napadání, o něco lépe splnit třeba ten Stanislav Tecl. Rozhodně absolutně Jan Kuchta. Jo. No a proto vlastně i Petar Musa to místo pořádně
tom slavistickém mužstvu nikdy neměl. A je skutečně otázka, jestli je chyba nad ním takhle zlomit hůl, anebo jestli trochu nepolevit a tomu Petarovi neskusit to místo nějak najít, nebo mu najít nějakou roli. Jo? No a to je vlastně věc, musíme taky tu Slavii opustit pomaličku. Takhle. Já si myslím, že bavili jsme se o tom několikrát, že to je taky prostě už určitá únava z úspěchu. Vidíme to u všech mužstev, který vyhrávají 54 zápasů v řadě, mám pocit, někam doběhla Slavie k neporazitelnosti, že jo, a tak dál. A prostě ono se ti to plus ta konferenční liga odehrály o 10 zápasů víc než Plzeň v evropských pohárech. Naždímá tě to a najednou přesně zápas s Karvinou, vole, si říkáš, asi no. nevím, jestli si lidi dokážou to představit, že když hraješ v nějakém týmu, který mu to jako jde, tak říkají, skoro zadarmo, jo. A pak má hrát s Teplicema, vole, s Karvinou, nevím, se Zlínem, je mi jedno, kde ztratili body, teď jenom jmenuju prostě, jasně. Tak si říkáš, ty vole, tak oni se porazí sami, jak to dopadne, prostě. Až chceš nebo ne, tak tam to podnět, to podcenění přijde, jo. A když máš za sebou tolik úspěchů, tolik zápasů, tolik všeho, tak prostě přijet z těch evropských kolbišť, vole, tady na to, tak je to na piču. Není to Premier League, kde tě každý vyždíme, vole, a každý zápas, jo. Je to těžký a dřív nebo později tě to může prostě jakoby dohnat, jo. No, na to existují ale modely nebo metody, jak se vlastně tomuhle vyvarovat. A je to moje taková hypotéza nebo můj názor. Myslím si, že některý hráči by potřebovali ze Slavie odejít, posunout se v kariéře a vlastně tomu mužstvu jakoby pustit žilou. Ty samozřejmě ruku v ruce s tím víš, že to mužstvo oslabuješ a jdeš do hroznýho rizika, protože si říkáš, Jergot, jak bych třeba nahradil v tuhle chvíli Tomáše Holeše, jo, nebo jemu podobný důležitý hráč. To byla ďaha na tom Baníku, do toho břevna, má to zlomeno. Skvělá sezóna, jako mimochodem, v případě Tomáše Holeše. Výborný hráč, jo. Vyprofiloval se ve Slavii v jednou opravdu z pilířů a je to na něm i tak jako znát, jo. Z toho herního projevu to na něm cítíš, takový kapitánský projev až. Ale to, co vlastně, o čem ty mluvíš, co si jako vykop, tak to může být skutečně nějaká únava z úspěchu, ale i třeba obyčejná únava, kterou si možná ty hráči, ale pozor, ani nepřiznají. Oni možná neřeknou, jako, jo, necítíme to tak, prostě chceme furt vyhrávat a je v nás nějaká energie, ale to je taková právě ta podprahovost, co ti může podrážet nohy a ty o ní třeba ani nevíš vlastně, jo, a je potřeba, aby ten realizační tým to dobře vyhodnocoval. Proto jsou dynastie tak těžký v tom týmovém sportu. Hrozně, proto prostě, vole, si to nekoupíš, jo, proto to vidíš na těch jako mančaftek, jako je PSG, nebo prostě kdekoliv jinde, že si to nekoupíš, jako ne, to, ne. Že to je víc než proto, peníze, proto je tak nejlepší možní hráči. Proto je tak oslavovaný a i mnou teda absolutně oslavovaný Bayern prostě za 10 titulů v řadě v německé lize. To je něco jako abnormálního. Skutečně abnormálního. To je takhle. To je mimochodem důsledek toho, když kolos, skutečný kolos fotbalový, absolutní top klub, ještě navíc ke všemu pracuje dobře. OK, odejít měl asi Kolář, odejde, určitě. To jsme se bavili už dávno, teďkom říct je těžko, jestli bude mít svého kupce. A nebo pustí Mandouse a Kolář bude zase jednička. Nevím o tom, že by na Aleši Mandouse se chystala nějaká nabídka, takže neumím říct. Okay. Jako, ale pozor, zůstanou spolu. Tohle je ale věc, kterou musí Slavia vyřešit. Já si nedovedu představit, že by do další sezóny šli se stejnou chybou. Jako. Podle mě to prostě je chyba takhle rotovat golmany, ale ty tomu vlastně na jednu stranu rozumíš, protože máš dva golmany, který skutečně aspirují na tu jedničku a nějaký vytížení si zasloužej. Jo? Byť já i chápu názor fanoušků, který říká, že už Kolář to má za sebou a může mít. Možná opravdu prošvihnul nějakou vhodnou dobu na to se v té kariéře ještě posunout. Ale je to prostě z podstaty tak silný brankářský tandem, že je velice složitý. Ani ne tak říct někomu, seš jednička, ale říct někomu, že seš dvojka z těch dvou. Jo, to je prostě strašně složitý a myslím si, že by se to řešit prostě mělo, protože asi to není úplně zdravý složení prostě. Navzdory tomu, že řekneš vlastně, máme nejlepší brankářskou dvojici v lize. No to možná sice jo v tom součtu, ale nepřinese ti to ten týmový úspěch. To je ten problém. OK. Talověrov se jmenuje ten blondiák? Talověrov, ano, Maxim. Nelíbil se ti, viď? Ty vole, to si myslím, že je jako hodně mimo. Jo. To jako, já tomu hovnu rozumím, ale
Ne, opravdu tomu hovno rozumím. A to je tebou, že máme nejposlouchanější podcast fotbalový. To teda ne. Mnou jsou ty vtipný keci, ty dodáváš odbornost. ale jako, když se na to koukám, tak nevidím žádný důvod, proč. Ale no, žádný. Maxim Talerov totiž má jako blbou řeč těla na hřišti. Jakoby přijde ti zpomalenej, že jo, asi do nějaký míry, přijde ti i slabej, takový možná, je to jako strašně nevýrazná tvář vlastně. Navzdory tomu, že je čahoun a že má figuru dobrou, tak ani jako nevím, jestli vlastně má na to, jak má vysokou figuru dobrou hlavu, má ji nějakou, ale neřekl bych, že na tu vejšku dostatečnou. Jeho přednost bude, až se rozehraje na stoperu, takhle to řeknu, protože nejvíc získáváš na tom hráči, když ho otevírají se dveře, někdo vstupuje. Vstupuje do vysílání jeho ředitelka. Dobrý den, madam. Dobrý den. Dobrý den, madam. Co tam spadlo? Vodička. Paní Meda. Zamávej lidem. Ahoj. Děláš papa? Děláš papa Honzovi? Děláš papa. Ahoj. Pojdi dál. No jo. Myslím si, že jeho přínos pro mužstvo, pokud by se ale rozehrál, to je samozřejmě strašně důležitá podmínka, tak by mohl být zejména na tom stoperu, kde se víc projeví jeho třeba schopnost kombinovat nebo jít do nějaký výstavby hry, protože na stoperu je ten nárok na to o něco menší než na defenzivním záložníkovi, kde už se musíš posouvat mnohem vejš do pole. Zatímco, takhle to dělají třeba Holanděni s hráčema. To jsou jako kluci vychovávaní do nějaký kombinace a kluci jsou jako, řekněme, v nějaký skupině, jsou vychovávaní prostřed zálohy a ti s nižší technikou nebo nižším výrazem hloubš v poli spíš se stahují na ty stopery. Protože tam je ta jejich technika a schopnost rozehrávat jakoby vlastně dostačující a ty posty vejš hrajou kluci, kteří jsou ještě schopnější. A u toho Maxe Talověrova by tohle z toho zatažení na toho stopera dávalo asi větší smysl. Na druhou stranu jeho zase nedostatek je ta pohybovost, nebo spíš nepřílišná dynamika. Jo, to znamená jít s ním hrát třeba vysoko. Tak jak píšou to tady lidi, kupovali ho na stopera, nehrál ani jednou. No, tak nehrál asi podle toho jednou, to možná vypadalo. Přesně tak. A jako zase, když by si s ním vytáhnul tu obranu vysoko, tak máš opravdu u něj jako objektivní obavu, jestli když to budou soupeři kopat za něj, jestli on bude schopný prostě dobíhat ty útočníky. Jo. Jestli mu nebudou zdrhat prostě. Je tam určitá pochybnost o tom, jak se může vlastně ve Slávii s vysokýma ambicema tenhle hráč prosadit. No. OK, jdeme dál. Uzavřeme to, jak jsme začali, a to je tou karmou. Bavili jsme se tady o tom hodněkrát, že slávistů už je moc. Jak těch fanoušků otravných, vole, říká, dostali svoje pojmenování už dávno, slavistická letka, a je to pravdivý, cokoliv napíšeš proti Slávii nebo proti ním řekneš, tak jsou fakt otravný ty lidi, jakože jsou otravný. Chápu, že dlouho čekali na to, co teď zažívají, a klobouk dolů a super a fandíme jich v pohárech a jsou, jako, ve spoustě věcech jsou strašně sympatiční, ale tady v tom se to bohužel pro ně z klubu, který byl osvěžením a sympatický vlastně všem a člověk jim vlastně fandil, začíná velmi výrazně otáčet na druhou stranu, že každý ho serou. Od A do Z a sympatiák Jindra to sám jako nezachrání, když to řeknu takhle. Jo? A prostě ke mně v tom fotbalovém prostředí tohle jako dolíhá. Dolíhá určitě. Že jako jo, vole, jsme rádi, že to vyhrála ta Plzeň, protože je nasrat, čuráci. Jo? Takže to, co čím jsme začínali o té karmě, o nějakém tom chování, o nějakém tom přístupu, o tom, co se stalo teď v tom Hradci, když ti šéf Hradce řekne, Sparta to držela, Plzeň to dodržela a Slavia, a přesně zase mi zmiňuji jeden tweet, myslíte si, že můžete všechno. Jo? A když všichni mají tenhle ten pocit ze Slavie, tak je něco špatně. No takhle, na těch fanoušcích bohužel, a já se o ně jako nechci otírat, protože myslím si, že leckteří z nich to dělají i schválně. Myslím si, že opravdu to i může být jako takováhle motivace. Vychází to i z toho klubu, bohužel, protože jako oni jsou úzce spjatý s vedením klubu, řada těch fanoušků, a já zatím vidím prostě určitou tendenci prostě takhle působit v tom prostředí a vlastně zdiskreditovávat lidi, kteří třeba o Slávii hodně mluví nebo píšou a tak dál.
nechci teďka mluvit o sobě, ale já to zažívám naprosto běžně. A zažívá to i spousta dalších lidí mimochodem. Jo, Radek Špriňal, kolega, napsal prostě velmi ostrý komentář vůči Slávě a vůči jejímu chování, právě vůči Hradci. A zase místo toho, aby ty lidi se chytli za nos, úplně normálně, víš, jako protože to je jenom diskuze. Tak neudělali jsme třeba náhodou něco trochu blbě a nemělo by se tohle z toho jako vlastně vymítit. No, teď to přece jako není úplně normální. Ale oni si zvykli, že to normální je. A když jim tohle z toho Radek vlastně řekne poměrně ostře, tak zase jako vlastně schytává jenom jako nadávky, nedej bože, jako nějaký výhrušky prostě a tak dál. A opravdu jako i tímhle tím oni si tu auru svoji prostě absolutně srážej. Absolutně. Jako. Místo toho, aby šli do normální diskuze, tak jako z tebe dělají kokota a ale přesně pomalu i zlo. Jako. No a přesně v takovýhle sezóně ti to doběhne, protože bojuješ je. Strašně moc zbytečných bojů a je to vlastně, jako jsou to promile sil, který ty necháváš někde tady v těchto těch zbytečných prostě jakoby věcech a nakonec tě to doběhne. Nic, zavřeme ale voda. Jenom jedna věc, ještě jedna věc tomu. Jako nikdo z těch fanoušků ani z vedení klubu nemůže říct, že by jim nikdo nic nepřál. Jako to prostě nemůže nikdo říct. No to ať si vzpomenou, na ty sezóny, kdy hráli dobře. Fakt dobře. A hráli tuhle sezónu dobře. Ale a prostě i vlastně teďka měli skvělý zápasy a skvělý výsledky. Vlastně. A vždycky to prostě dostanou na 100%, jako, že to je prostě skvělý. Ať si vzpomenou na ten půl rok, na ten podzim v té lize mistrů. Podzim 2019. Já jsem přeposílal na Slávy titulní strany sportu, protože je potřeba k něčemu. Je to prostě no. Úplně jako zvrácený prostě, kde to je ten vztah. Totálně. Nic, jdeme dál. Třetí vzadu. Spartanský Bubák. Jak jsem říkal, vlastně už to ani není prdel. S tou Spartou. Vlastně už to ani není prdel vidět ten klub se takhle zmítat v agonii prostě. Otrávený, nevím čím a oni sami neví vlastně, jakoby, čím je otrávený ten klub, ale něčím je hrozně otrávený. Je to nějaký zvláštní jed, který vlastně nikomu nechutná, protože na těch lidech, ne, že ty tam nevidíš radost ani jednou za tu sezonu. Ty vlastně ten klub je celý, vole, jako naježený, jak ježura, vole, jak dikobraz, jo. Ty chceš pohladit, ale nejde to, protože by ses, vole, píchnul. A je to od toho Čupra bláznivýho přes... A ten mimochodem, to jenom chci říct, jako, že já s ním osobní zkušenost, to je velmi milý chlap a sympatický, jo? Jako, jenom to je jako poznatek můj prostě z toho. Jo? Může být, no. ale přes věčně zakobeněnýho Tomáše, který samozřejmě vždycky byl takovej, ale prostě pak to přispívá i ty náladě, o Vrbičovi a hlavě v dlaních se bavit nebudem, Kasík Ondra, nevím, prostě nevím, je to celý takový, že možná vznikají prostě problémy, které prostě na Spartě vznikat vůbec nemusí. No. Jo, prostě, a možná si některý dělá ta Sparta opravdu úplně sama, možná si dělá sama úplně všechny problémy vlastně. A teď to loučení, vole, s tím Božkem a s tím Adamem, no teď to je ostuda, vole. Ale to je i o té náladě, která samozřejmě v té spartanské obci jako je a je v ní úplně samozřejmě. Pochopitelně. Jo. Takže pak, když řekneš, loučí se nám kapitán a patrně, byť to není dořečený, ale patrně je to i poslední zápas na Letný pro Adama Hloška, tak prostě ti přijde půlka stadionu, jo, jestli vůbec. A ještě to nemá tu úroveň. No. Jo, že ještě to prostě... Hložan 60. Je to škoda minutě, to znamená, je to, já chápu, že bude hrát třeba... finále poháru, Hložan, když teď hrál bude, až od 60. minuty, nebo už je to vlastně jako jedno, tak on hraje už jenom finále poháru a teď on už možná, nebude hrát v Plzni. On možná právě, oni mají poslední zápas, ne s Plzní, ale se Sláví. Se Sláví, nebude jasně. Hrát podle mě. No, jako minimálně je to na bíledni prostě, protože ho budou chtít ochránit právě pro to finále poháru, kde určitě na něj budou chtít spolíhat. No oni ho budou chtít dochránit, aby se hlavně nezranil už, jo? No. Ne, tam už je dohoda 100%, jakože už dobrý, vole, tak skončilo to. Takhle. V poháru o něco jde, ať si tam teda kopne, ale v lize už mi ho nedávejte, protože kdyby se nám tady teďkom zranil, tak se posedem. A to, že může ta to Sparta tím zraněním má trošičku tendenci, že? No tak, to se ví dlouho. Nevím, jako takhle... Už jsme to trošku zahrali ještě jinam, tu debatu, ale ten začátek, tam, kde si začal vlastně ty problémy a tak dál, ty které vlastně vznikají, máš pocit, že ani jako bejt nemusej, tak
z mého pohledu vyplývají proto, protože je na Spartě málo pracovitosti. Takhle to řeknu. Řeknu to úplně jednoduše lidsky. Můžu být klidně jako teďka jako nařčenej něčeho, že, jako, že si to absolutně nezaslouží Sparta takovýhle hodnocení, ale já myslím, že to strašně z toho klubu takhle působí. Že jí chybí prostě akceschopnost, že jí chybí opravdu, jako když to řeknu, naplno se položit do té funkce a do té role, do toho velkého privilegia, prostě být úspěšný s velkým klubem, který ten potenciál prostě jednoznačně má. Jo. A tohle to mě hrozně na Spartě chybí. Jo. Jakoby tam byli prostě lidi, kteří to z toho klubu nikdy nebudou umět vymáčknout. Je to hrozná škoda na to. A jako, mě to třeba i jako vnitřně bolí nebo mrzí, když to člověk vidí, jaký vlastně poklad v tom klubu je a jak je absolutně nevyužitej. A dokonce i bych řekl v posledních sezónách, řekněme v 6 posledních sezónách, je vlastně i zašlapávaný svým způsobem. Jo, to je, ale takhle, vrátím se ještě na začátek té sezóny, nebo na začátek, ono by se dalo mluvit o širším období. Prostě jako příchody Ladislava Krejčího z Boloni, příchody Davida Pavelky z Turecka, příchody Ondřeje Čelůsky, prostě to nikam tohle to nevede. Všichni kluci jsou strašně fajn, všichni se zaslouží i respekt lidí, ale tohle to prostě nemůžeš dělat. To nejde. To prostě to je do zdi úplně. To je úplně do zdi mimo potenciál a mimo nějaký rozvoj prostě. Ty potřebuješ kluky v největší síle, v největším laufu prostě. To potřebuje Sparta prostě. Je to tak, vole. Typický příklad je, typický příklad je třeba, když Slavia udělá prostě z Karviny Ondru Lingra. To je, ty víš, že ten kluk je jednou nohou v Baníku, nebo jednou nohou, že ho hodně chce Baník a že za ním jezdí Honza Leštůvka ukecávat prostě. Víš i, že on má od mládí Baník rád, protože v tom regionu vyrůstal, je to pochopitelný. A ty v něm vidíš ten potenciál, vidíš v něm navíc ty aktuální schopnosti, tak jim ho nemůžeš nechat. Prostě toho kluka hrozně chceš, protože on má v sobě právě takovou tu rvavost, to co, a samozřejmě i ten potenciál jako jiných hráčských dovedností. A to je přesně ten typ toho kluka, který udělá ten krok vejš a jde jako do tohle klubu ti jako vlastně pomoct a rozvíjet se. Jo? To je třeba to, co ty musíš hledat, jako takovýhle typy. Jo? Obecně za to. Je to strašně zvláštní prostě. Já jsem kolikrát Spartu v čele vlastně s Ondrou Kasíkem ten úsek kritizoval za neschopnost komunikace. A oni furt říkají, my komunikujeme nadstandardně tohle. Kolikrát jsem je chválil za to, jak udělali některé jako věci, PR, marketingový řeknu. Jo, tak ale, to oni mají dobrý jako tohleto. Řekněme, že PR, marketing dělají, kromě toho Hojera jako a některý tyhle sraček, že to dělají, spoustu věcí mají perfektní. Bavil jsem se i s Lukášem Peče a tak dále. Hodně věcí mimochodem stojí Lukáš, jo? To je jako takový ty věci, jako buď v týmu a tyhle ty podcasty různý a tak dál, vlákna, co třeba umí udělat historický, to jsou skvělé věci. To bylo přesně tak, ale vlastně to je nějaká přidaná hodnota navíc, je super, když se ti taky jako daří. Jo? Ale pak spoustu věcí, vole, stojí za viliš prdel a jinak to říct nemůžu. A to je prostě, vole, ta nasranost, jo, že já bych mohl vyjmenovat, uspravím, ještě to jen dokončím, že u té Sparty můžeš vyjmenovat 10 věcí, které ti nejsou jasný a nikdo ti na ně nikdy neodpoví, protože nechceme a vlastně je to tajemství firmy, jak si říct, Rosa nemluví, oni furt řeknou, ale byl tam a byl tam. Ne, vole, vlastně jako máš pocit, že i když někde byl a oni ti vyjmenují z rozhovoru, takže prostě stejně vlastně s tebou nemluví, máš ten pocit celou sezonu. Kdo si přivedl kurva toho trenéra teda? Kdo teda jako řekl, že nechce posily? Řekl to fakt Vrbič? Nebo to řekl Rosič, vole? Nebo to řekl Dan, vole? Nebo kdo to kurva rozhodl? Kdo je vlastně jakoby ten čupr, vole? Co v tom kurva týmu vlastně jakoby dělá, vole? Když mi řekne, že útočí na titul a pak je do piči 12 bodů za Plzní. A kdo co má vlastně na starosti, tak Kasi měl fantastický vztah s tím Vrbičem a děkuje mu lásky plně trenére, ty vole, bylo to bombice, vole. A přitom já tam vidím, vole, frajera, co sedí v dlaních v momentě, kdy mají ještě na titul reálnou šanci, tak kurva. Já vím, no, já vím. Posrali.
Jo, ale je to třeba na mě spíš dolíhají takový ty jednotlivosti typu, já nevím, rozjede se kauza kolem Matěje Půlkraba a teď je ticho, ticho, ticho a najednou po několika dnech vyleze prostě jako prohlášení ze Sparty, jako kde je vyloženě i v tom tweetu napsáno, jako že to je závažná situace. Ano. Já si říkám, ty vole, jaká závažná situace, jak sama Sparta říká, že to je závažná situace, sama Sparta jako vlastně, jak je oblíbený slovojka, jakoby eskaluje ještě ten moment, jo. Je to tak závažný, to... že napsali, že mu dali nažrat, vole, když byl na stadionu, tak mu dali v oběd. Prostě tohle, jako, tohle mi přijde zbytečný, jako, a je to no. Úplně, jak to říct, jako přehánění, jo, prostě neumí tam, jako, z mýho pohledu neumí řešit věci úplně obyčejnou lidskou, jako moudrostí, takovým křeč, selským rozumem. No. Vrátíme no. se, je to křeč, mnoha leta. A když se na to díváme upřímnýma očima, tak co víme? Bořek Dočkal skončil, měli bychom se mu poklonit. Fantastický no fotbalista, obrovský talent. Skvělá kariéra. Skvělá kariéra. Je to teda mrzutý, že končí v 33 letech. Myslím si, že to je brzo, vole, že je mrzutý to video, je mrzutý to loučení, je mrzutý ten rozhovor. Ani si nevzal tu penaltu. On je možná fakt jako, že nevím, podle mě je to nedoceněný jako vlastně fotbalista ve finále. Vydělal Spartě nesmysl tím, že šel do té Číny, že jo. Nevím, celý je to takový, byť jsme mu a spravedlivě často vlastně nakládali, protože a možná ani ne tak jemu, ale té Spartě, která hrála systém, ve kterém on prostě jako nějak nedokázal dobře fungovat. Ale ty vole, jako prostě ale tohle je... Zase si vezmeme nějaký dva příklady. Jo. Zase to bude v tom kontrapunktu Slavia Sparta, já vím, ale prostě patří to do toho prostředí. Vždycky se musí ten klub i postavit vlastně za to svoje rozhodnutí. Třeba tady opravdu chudák Bořek Dočkal, musíme to říct, vlastně dostával jako 2 roky třeba, kontinuálně fakt jako na prdel, vlastně, že pro něj to musel být šílený. A on přitom jenom vlastně jako chtěl hrát fotbal a chtěl ho hrát co nejlíp. A já se vsadím, že on to opravdu musel cítit hrozně jako nefér, prostě, že ten svět prostě na něj není fér prostě vůči němu. Jo? To si dovedu představit, opravdu. Jo? Tak ale ten klub má tu situaci řešit. A teď dám právě ten příklad. Na Slávii v určitý době prostě cítili, že Milan Škoda už jim z toho prostě vypadává. Střelec, útočník, kterýho milujou davy, prostě slavický fanoušků. Já si myslím, že tam neexistuje slavický fanoušek, který by ho nemiloval, jo, nebo neměl rád. Jo. Prostě jako je to opravdu nějaká jejich ikona, jsou to ty no, lidi ho mají rádi i za to, co všechno prostě prožil a tak dál. A prostě ten realizák, tehdy ještě u toho byl i Honza Nezmar, vlastně vycítí nějakou tu pravou chvíli a vlastně posunul ho v té kariéře někam jinam. Byť je to bolestný, ale co by se dělo dál, kdyby tam Milan Škoda zůstal? Hrál by míň a míň, možná by hrál hůř a hůř, kdyby tam les na to hřiště, možná by se po nějaký době, kdyby se toto kumulovalo, tenhle ten stav, by třeba ty lidi i vůči němu začali být jako neurvalí nebo drzí prostě. Stalo by se mu třeba to, co se stalo Bořku Dočkalovi. Jo. Ale ta Slavia tomu předešla v tomhle případě. Jo. A tohle to si myslím, že i to jsou věci, na které ten klub přece má brát zřetel a má opravdu vyhodnocovat. Tak jsme takovýhle tým, máme takovýhle ambice a nějaký hráči už do toho prostě nějakým způsobem nezapadají úplně. A ano, bude bolet, když jim řekneme, že už tady prostě nebudou, ale tu náplast někdo strhnout musí prostě. A jsou to ty zodpovědní lidi, kteří se o ten klub starají a kteří tyhle ty otázky si musí pokládat a musí je hlavně řešit. A mám pocit, že právě to je něco, co na Spartě absolutně nefunguje dlouhodobě. Pojďme si probrat Spartu. Hložek a Dočkal jsou ze hry. No takhle, nemůžeme to tvrdit o Adamu Hložkovi na 100%, ale 99 jako 100% skoro. To jenom jako říkám asi pro... Takhle, byl by blázen, kdyby tam chtěl zůstat. Byl by blázen, vole. Ne? To nejde. No dobře, takže to řekněme na 100%, protože jestli by tam zůstal, i kdyby se teď zradil, tak by byl blázen, vole. No. Jo, prostě musí jít jako pryč. Musí. OK. Co tam máme dál? Skončí LK37? LK37, to myslíš toho mladýho Krejčího? Ten asi ne. Ten bude pokračovat. Ten starší, u toho staršího, u Ládi Krejčího z Boloni, co přišel od chovance Sparty, se předpokládá, že by mohl vlastně v kádru skončit. Myslím, že se zmiňovalo i
jestli třeba nebude přirozený do Bčka, to je otázka. Co Pavlenka? Pavelka. Pavelka, ty vole, já dneska mě se to... Už jsem totiž hlavou zase někde jinde, víš. U něj se zatím nějaký odchod jako neřeší v tuhle chvíli. Minimálně o tom nejdu jako žádný nějaký konkrétnější zprávy. Takže zatím, zatím v tuhle chvíli pokračování. Spíš. Okay. Co Karabec? Karabec, tam se bude řešit prodloužení smlouvy, řekl bych, v nějaký dohledné době, aby se nestalo náhodou to, že jako dojde na nějaký konec smlouvy, protože ten je za rok, mimochodem, v létě. Ale jediný, co do toho může vstoupit, je nějaká případná, myslím si, že asi tam zatím není, ale případná touha třeba odejít právě. Jo? Ale myslím si, že Sparta udělá všechno pro to, aby Adama Karabce prodloužila, aby ho udržela v týmu. No, co Nica? Florin Nica se možná vrátí do kasy. Možná. Jo. I když je to otázka, on teďka vlastně po tom nástupu nového realizačního týmu, byť zástupního, podržel Milana Heču, ale není vyloučeno, že bude Florin Nica chytat teď v derby. Je to zatím jako spekulace, jo, ale říkám jenom i třeba, o čem jsme se bavili s Honzou Vackem. Pak je nějakého pokračování v klubu speciálně u něj asi závislý na tom novém realizačním týmu, jestli prostě vyhodnotí, že ho chtějí udržet. U něj speciálně bych řekl asi. Už jsme si jistí, že to bude ten německý pán? Ne, to není vůbec jistý. A naopak v posledních dnech jdou zprávy, že trochu se z téhletý stopy jakoby couvá. Byť nemusí to být jako vycouvání absolutní, ale spíš asi takový rozmýšlení, uvažování nad tím řešením. Jo? Takže rozhodně to není nastavený tak, že to bude stoprocentně zahraniční kouč a že ty stopy vedou jednoznačně do Německa. Byť ano, jo. Je to jedna z variant, to platí furt, ale nemusí to tak jednoznačně dopadnout. Jo? Ono taky zase bacha, abychom se dostali do fáze, kdy se to bude řešit moc a moc dlouho, protože příprava na příští sezónu začíná, no právě, a to jako nemůžeme vyloučit, no. A protože příprava na příští sezónu začíná vlastně v první polovině června. Pro Spartu začala příprava na příští sezónu, vole, před 5 dny, podle mě. Když vyhodili, no. Vole, Vrbu. Jo. No, jo. Ne? A, no tak svým způsobem, tak, jo. Svým způsobem. No, já myslím, že jo, že každý den je v hajzlu. Další. Že jestli to bude trvat ještě 3 týdny, tak je to úplně v prdeli. Potřebuješ strašně rychle to řešit. Fakt jako ne unáhleně, samozřejmě já vím, že se to lehce říká, ale prostě od toho tam ty lidi zodpovědní jsou. Prostě potřebuješ to vyřešit co nejdřív, protože jestli to má být zahraniční kouč, jestli to bude zahraniční kouč, je to otázka, ale tak tam prostě musí dojít rychle k tomu, protože on přijde jako do neznámého prostředí. To bude strašně těžký pro něj, než se zorientuje, jako jo. Než si určí sám i podle sebe. Mířil, no jasně, co vlastně? Jo. Kam jsem tím mířil je, že co teda Sparta jako taková, vole, je ten tým vůbec jako... No, může být, no, to je právě ono. A může to být vůbec tým k útoku na titul příští rok? Protože za mě ne, vole. Já si to neumím představit. Já taky ne, teda v tuhle chvíli, no. Byť jsme se bavili tady v částech sezony o tom, že vlastně dělají těch bodů relativně dost na svoje poměry. A do nějaký doby ještě zůstávali vlastně aspoň i v té matematické šanci. Jo, já vím. Může jim odchází, aspoň... vole, frajer, který ho nenahradí. Nenahradí. Prostě tak. Nejde nahradit Adam Hložek momentálně. Ne? Přesně tak, no. No tak, jako, takhle, v český lize momentálně takový hráč neběhá, takže ho nemáš na očích, nevíš o nikom takovým. A no, kupovat někoho z zahraničí... A zvenku si ho nedovezeš. No. To jsou strašný soldy, jako. Strašný. No, jasně. Fajn. Takže ty vlastně jako, a navíc, takhle, jediná pozitivní věc pro Spartu je, když vyhraje ten bláznivý pohár, tak že dopadla vlastně nejlíp z těch tří. Ne? No to je paradox. Víš, jako, to je brutální paradox, že vlastně Sparta může dopadnout nejlíp z trojice, vole, Plzeň, Slávě, Sparta, vole, co se týče poháru. Takhle, jako já si myslím, že ta Plzeň na tom je furt nejlíp, tím, že má prostě tu šanci na tu Ligu mistrů. Víš, jako, že to je pořád jako ten, ta startovní pozice. Máš tam tu šanci, ale dostaneš nějakého killera, vole, nebo ti to nevíde a samozřejmě to nejlíp se promění na nejhůř teoreticky, jo. No, ale jakože, ale na to, jaký je to průser, tak to ještě pořád může být zlatý, ale pořád... No jasně, jasně. Je to tak, no, musí porazit Slovácko, což samou sobě bude asi teda problém, pokud jsme koukali na ten poslední zápas. No. Ty vole. No. No, Slovácko je favorit toho zápasu. Jako objektivně řečeno, Slovácko je favorit toho utkání.
toho pohárového finále. No to by bylo úplně ještě v prdeli. Nic. Dobrý. Tak jsme probrali samozřejmě stupně vítězů. Slovácko, asi necháme to hodnocení ještě, jak dopadne ten pohár. Můžeme zhodnotit je jenom ve velké rychlosti, anebo a už hodnotit nebudeme. Pojďme to uzavřít. Dostaneme se k tomu ještě v dalším díle. Tohle bylo docela fajn, musím říct. Ještě máme pořád před sebou to padací kolo. A tam to asi Sabat. Už jsme řekli v tom posledním vysílání. Víme, že budou teda obě baráže, je tak? Ano, ano, přesně tak. A že se teda můžeme těšit na pořádný drama. Na to obsazení si počkáme o víkendu. Chceš to prosím tě nějakým způsobem? No jenom rychle, no tak v tuhle chvíli je v nejhorší pozici Bohemka, jasně, která nejenže musí vyhrát, ale ještě potřebuje spolíhat i na pomoc těch týmů, co jsou nad ní, což je zejména Jablonec. No a Teplice jsou, jako rozumím. Teplice jsou, teď jako to řekneme lidsky, Teplice jsou v řiti, jinými slovy v baráži. Ty už to mají jasný. To je jasný už? Ne? Ještě Teplice už mají jistou baráž. Ne. Teplice už mají baráž jistou. Tam u nich jenom půjde o to, jestli do té baráže půjdou z toho 15. místa, kde jsou teď, anebo ze 14. Fakt? Já si myslím, že jinak to ještě pořád. Na ten 13. Jablonec už nedošáhnou bodově. To by musely být výhry za 4 nebo za 5 bodů nebo za kolik a to se zatím neuděluje. Ne, takže zatím ne, jo. Aha, zatím ne. Tak já jsem úplně včerejší. Tak tím pádem to je takhle daný. Takže Teplice už se nám dozví, proti komu půjdou. Ano, ano, přesně tak. Jde o Bohemku, Jablonec a Pardubice. Kdo by ti nejméně vadil, kdyby padnul na řitě? Ty vole, to se mi blbě říká, já jsem přející člověk celkem, takže abych jako... Takhle, proto to říkám, protože je to otázka, po který tě nebudou mít lidi rádi někteří. Jo, jasný. Já to řeknu tak, já to řeknu úplně pragmaticky. Já ti na to odpovím. Ne, já to řeknu úplně pragmaticky. Byť už to teďka taky nebude úplně 100% pravda, ale jsem zastáncem toho, aby ligu hráli týmy, který na to mají prachy a infrastrukturu. V tuhle chvíli by z toho byly vylučovány Pardubice kvůli tomu, že nemají vlastní stadion. Jo. Ale už to tak neplatí, protože ten stadion je rozestavěný a patrně bude i včas dostavěný. Měl by být dostavěný někdy v průběhu buď to příštího podzimu nebo zimy nějaký a v Pardubicích se plánuje už vlastně v příští sezóně na jaře. Ideálně samozřejmě, pokud to dopadne, na tom novém stadionu hrát. A mám rád Radka Klíra a spoustu lidí tam, takže je zdravím a doufám, že nespadnou. ale prostě to je jenom moje jako taková podmínka pro to, protože navíc já i můžu jako říct, protože jsem z Tábora, že kdysi Táborsko usilovalo o první ligu a nejdřív to byly, jako, teď to řeknu ošklivě, keci typu jako nejdřív si postavme stadion a pak se vůbec bavme o něčem takovým, jako je postup. Najednou se o ten postup hrálo do posledního kola a už si domlouvali azyly v Příbrami a podobně. Jo. Takže jako myslím si, že na to konto můžu říkat, že nějaké zkušenosti tam s tím jsou a taky jsem tomu nefandil. Dělala se nějaká tenkrát anketa jako táboráků v táborských listech, kde jsem byl taky dotazovaný a jakkoliv tomu ten člověk jako fandí, aby byl úspěšný něco, tak jsem prostě tam prohlásil, že bez stadionu ne, že jo, protože to nedává prostě žádný smysl. Je potřeba na tohle to myslet, no, v té lize, ale to je debata trochu ještě jiná. Vyhnul se z tomu, pojďme dál. Dobrá, tak krásný, rozumím, nechci si to nikoho rozházet, to znamená Bohemia z Karviná, tam je to, ale pojďme, už to neřešme. Jednička Bohemia z Karviná za 1,34 na Bohemku, no. To je nízký kurz, viď? To je hodně nízký kurz. Takhle jednička by to být měla, protože pokud Bohemku sestřelí z ligy to, že neporazí doma tým v posledním kole, který už sestupuje, tak to bude asi fakt zasloužený sestup. Na druhou novou sestup, baráž. No. Jo. No, Teplice, Pardubice, to jako nechci vsázet. To je jako takhle, Teplice, o co hrajou Teplice? Teplice hrajou o to, jestli budou prostě 14. anebo jestli zůstanou 15. Jo, takže tam spíš o víc. No, hele, teď máš ve druhé lize ty týmy, které o to hrajou, tak je Opava,
která to asi Slíšeň. Dotáhne, Slíšní, jasně, a je tam Vlašim. Opava s Vlašimí hrajou dokonce v posledním kole druholigovém proti sobě. Což tu Líšeň staví do dobrý pozice, mimochodem, protože ta hra je na Viktorce Žižkov, která už má jasný sestup do třetí ligy, což je nám Žižkovákům extrémně líto, že jo? A tudíž, když Líšeň prostě jednoduše vyhraje, tak ví, že se ty dva týmy před ní vytřískají. Jeden z nich prostě to jako odnese a Líšeň tam do toho vleze při výhře Tutově, takže tam se dá počítat s tím, že si to uhrajou a že jedním z tý barážový jako dvojice bude právě ta Líšeň. No. Z těch dvou týmů. Baráže. Zlín doma s Jabloncem. Zlín má kurz doma 3,92. To mi říká, že někdo ví, to je vysoký. Tak hele, i ten kurz na tu Bohemku je kurva nízký. Jako, jo. Počkej, ale Jablonec má ve Zlíně 2,09? A to je tak, na základě tak, sportovní formy nebo na základě, vole, všeho? Na základě toho, kdo dá kolik čapých kroků? Je to určitě na základě hlavně sportovní formy. No, tak určitě, Zlínu se nedařilo na stavbě vůbec. A přesně tak. Přesně tak. Úplně... Zlínu se vůbec nedařilo, zatímco Jablonec má za sebou velmi povedenou sezónu. Ty vole, to ti je zajímavý. Takže to ti je zajímavý. Ty vole, to si zavolám do typáče, jak vole, doma Zlín má 4 a Jablonec 2. To jsem teda teď z toho trošku vyukaný. To ti řeknu. Já ne. Ne, takže je to Jablonec. Tak počkej, jestli protože je jasný, je to Jablonec ve Zlíně. Je to běžné, pamatuju si někdy 2 roky 80% zpátky. 80% lidí sází na Jablonec, je tam 250 000 nasázených, na Zlín 19. Takže Zlín to doma regulérně přepustí prostě čápo. To se uvidí, to se teprve uvidí. Tak já tam pošlu míč, jestli je to jasný. Protože ten kurz 2 mimochodem za míč je dobrý, že jo? Dva jako míče jsou lepší než jeden, to ví v každém kurzu. To si myslím taky. Hele, asi 3 roky zpátky nebo 4 je to už docela, ani možná i já nevím. Konec francouzské ligy, Toulouse doma s někým prostě... úplně, že jo, chvost, tabulky, všechno. A prostě taky byl kurz asi 1,20 jako na tenhle tým, který úplně zoufalej celou sezónu a najednou ti tam šoupnou takovýhle. Jo, prostě takhle to je, no. Takhle to je. Takhle se to i jako v těch sázkovkách předchází tomu, že ty kluby, které potřebují zabrat, tak najednou prostě tu formu chytí. Tak jo. A když ne, tak padají. OK. Tak to ještě nějak pak dosázíme, já už musím do sebe běžet. Zajíc. Já bych ho za to, co provedl Srdžan Plavšič proti Slovácku, protože by to ještě spadalo do té kategorie toho cyklu našeho, týdenního. Před tímhle kolem vysílání, ne? Já myslím, že... to bylo o víkendu, že jo? No a my Slovácko, jsme dali chutný vysílání přece, ne? A dali jsme zajíce. Jo, ale nedávali jsme. Šikovi jsme dali, ne? Za dva no, který jsme dělali jako předtím, že jo? No a no. Vlastně od té doby se seběhlo třeba to, že Viktorka má titul a zaslouží si absolutně jako nějaký takovýhle ocenění, což tak i dopadne mimochodem, jo? Ale já jenom zmiňuji, že jsme viděli krásný gól Slávia Slovácko asi z nějakých 36 nebo 37 metrů. Viděli, no. Oblouk nádherný pravačkou, slabší nohou, že jo? Což by si asi za normální okolností takovýhle ocenění taky zasloužil. Ale přeci jenom ten titul to asi přebije. Asi jo. A jednotlivce vybereme koho? Já myslím, že jste to zaslouží nejvíc, prostě Michal Bílek jako úplně tuto. Jo, já si to myslím taky. Jednoznačně. Jednoznačně. To ať se na mě Srďan nezlobí. Ani Bogel, ať se nezlobí, který bys to taky zasloužil. Ani Žánda Vídek. Jinde a Staněk. Ani ten ne. Protože ty vole, to si zaslouží ten Míša Bílku. Jak mu všichni nadávali spoustu krát a takhle a ten kluk, podívej se, vole. Může dát půlku na smetaně, vole, kolegovi Šánkovi, jo? Protože jasně. To zaslouží společně s ním. Ať je, jaký chce, ať si na něj lidi, co chtějí, říkají pro ten klub. Dušu vypustil. Tak jo. Tak děkujeme moc. Tleskáme ještě jednou královně Viktorii. Tohle jsme nečekali. A o to je to zajímavější. Přesně tak. No. Všichni ostatní se musí chytit za nos, stejně jako na paničku.
Musí makat, trénovat. Jeden náš kamarád říká, vždycky, když se někam dostaneme do slepý uličky, říká, na to je jediný vole, lék, to je víc peněz. A tady je to víc peněz a víc makat. No jo. Jo? No jo. Takže tak. Tak jo, chlapci, děkujeme moc. Děkuju tobě. Sezonu ještě dohrajeme, samozřejmě, yes, nějakým způsobem. Ještě pořád nás čekají v nějaký finále, nějakých pohárů, vole, a takové věci. Slaví bude příští rok finále poháru. K tomu se všechno dostaneme. Teď to pojďme zabít. A tady mi píše, vůbec nepromuješ podcast roku. Nepromuju, no. My jsme si řekli, že dokud budeme na téhletý amatérský úrovni, takže vlastně se nebudeme nějak oficiálně snažit zasáhnout do těchto jako Nobel anket. Ale zároveň pak, když budete mít chuť, tak samozřejmě každý hlas potěší. A kdybychom to měli vyhrát, tak se bránit nebudeme převzetí plakety. Nebudeme se bránit a budeme se divit. Ano. Tak jo, tak stačí. Stačí, ale krásný. Krásný, danke dir. Taky. Letím do Frankfurtu, ty vole. Hezky. Vytáhnu letadýlko Káně a letím. Fußball spielen? Jo, oder? no, budu natáčet. Fußball spielen, ne? Ale vezmu ten svůj paraplán a... No jo. To je krásný. Krásný. Čau. Užij si to. Čau. Děkuji. Čau. Tak jo. Tak... fajn to bylo. Mějte se hezký víkend a... příští den jsme tady zase. Kudy běží zajíc a Five Life pokračuje. Pau.